O, McGuckite, moc mě to mrzí. Ale prdlajs, pomohli jste mi získat zpátky vzpomínky, jak jste říkali. Ale chtěl jste, aby se vám vrátili. Po všech těch letech? Konečně vím, kdo jsem. Sice jsem to v minulosti podělal, ale teď, když vidím, co se stalo, můžu se začít dávat zase dokupy. Dík, že jste mi otevřeli oči. Stejně nevím, co to znamená. Počkat, vy nejste ten autor, ale pracoval jste s ním. Pamatujete si, kdo to byl? Začíná se mi to vracet, ale potřebuju víc času. Brejle na čtení vydat. Tvůj, musím hodně vzpomínat. Takže, Mabel, chceš teda vymazat ty nepodařený letní románky? No víte, nikdo nestojí o blbý vzpomínky, ale možná je lepší si ty blbý věci pamatovat a poučit se z nich, než začít vyšelovat, aby je člověk zapomněl. Tak to bylo pěkně dospělý, Mabel. Jo, slečna dospělá, celá já. Hele, pomůžete mi zesměšnit mýho posledního ex-amanta? Jo, mě se nikdy nelíbí. Pravičí zuby. Mr. Ploutek, líbám maňásky. Hele, a víte co? Díky tomuhle dobrodružství jsem dostala z hlavy tu dementní písničku. Bezva. Oh, nedoje! Je mi to povědomí. Už si skoro vzpomínám. Dobrá, dostáváte se blíž. Ten ode dne to je silnější. Jo! Aha, jo! Kašlu na to, že je to nebezpečný. Je mi fuk, jak dlouho to zabere. Zmáknu to sám a nikdo se mi nepostaví do cesty.